A máme tady zimu. Konečně. Já nevím jak vy, ale já mám zimu hrozně rád. Snad jenom jedna věc mě trošičku vadí a to je ta, že v našich zeměpisných šířkách je prostě v zimě málo světla. Vítejte u dalšího v Tour garáže. Dneska si posvítíme do tmy. Sledujte až do konce. Nahoře máme LED lampu, ale tady jsou pořád klasické žárovky. I když loni na podzim jsem je vytunil, dal jsem tam Nightbreaker Laser od Osramu, který jsou super, ale pořád je to klasická 55W halogenová žárovka. Na internetu seženete spousty různých ledek. Každopádně, když si čtete recenze, funguje tak 1 ze 100. Proto jsem se nikdy neodhodlal k tomu, abych si je koupil. Osram začal nabízet ledky, respektive ledkový H4, který podle všeho fungujou. Tak jsem si řekl, hele, ty musím mít. Důležitá informace. Všechny výrobky, které jsem doteďka recenzoval v Off-Tour garáži, to znamená H4 Nightbreaker Laser, nebo ledková parkovačka od Osramu, nebo dálkový přídavný světlo od Osramu. Ty všechny výrobky jsem si koupil za svoje vlastní peníze. To, že jsem vám natočil jejich recenzi, bylo jenom o tom, že jsem s nima prostě byl spokojený. Za to, že vám natáčím tyhle ledky, jsem taky nedostal ani korunu, ale myslím si, že je fér, abych vám řekl, že tady tu krabičku jsem si nekoupil za 2000 korun, nebo kolik to dneska stojí na internetu, ale dostal jsem je od Osramu do testu zadarmo. To znamená, dostal jsem je, abych je otestoval, když se mi budou líbit, můžu si je nechat, když se mi líbit nebudou, tak vám to řeknu a hodím je na hlavu. Je to fér? To nechám na vás. Já jsem happy jak 2 grepy. No a jakže se tam ta ledková žárovka strká? Ona má vzadu tady takovýhle obrovský pasivní chladič, který vlastně znemožňuje to, aby se montovala úplně stejně jako klasická H4. Z toho důvodu a tady výrobce vymyslel takovouhle věc. A tady tenhle ten plíšek, který je vlastně stejný, jako je na klasický H4, tak je odjímatelný, je to takhle udělaný na bajonet. Každopádně, drží to tam fakt fest a tady ty rohy jsou ostrý jako kráva. Takže teďka, já když to budu chtít sundat, je potřeba za to vzít, ale já se na to normálně musím vzít rukavici. Protože jinak bych si uřízl prsty. Takže takhle se to vycvakne ten bajonet a takhle to rozdělím. Teďka mám tělo žárovky a plíšek samostatně. OK, takže krok číslo 1. Vyhrneme rukávy. Praštím s tebou do trávy. Máme to tam, jdeme to vyzkoušet. Takže tohle je asi rozdíl. Na pravé straně vidíte ledku, nalevo vidíte Nightbreaker Laser od Osramu. A rozdíl v té barvě světla vidíte asi dramatický. Je potřeba říct, že ta levá žárovka, ten Breaker Laser, tak to je lehce modrá žárovka. Je to vláknová žárovka, která svítí lehce do běla, lehce do modrá, takže pořád ještě ta levá strana jako je hodně super. Takovýhle rozdíl to máme nedalekový. No, tak jo, je to velký rozdíl. Takže závěr. Světelný výkon je o hodně větší. To je bez debaty. Myslím si, že svítěj oproti obyčejným, nebo i třeba tady těm vytuněným Nightbreaker Laser, svítějí ty ledky prostě 2x víc. Ale žerou 3x míň. Tyhle ty žárovky, klasické H4, mají 55 W na potkávací, 60 W na dálkový vlákno. Tady tyhle ty žerou 21 W. Nevýhody. Ta barva toho světla. Je to 6000 Kelvinů, to už není ani modrý, to je fakt bílý světlo. Já to mám rád. Pro moje oči je to velmi příjemný, vidím v tom krásný detaily. Ale jsou lidi, kteří říkají, že například třeba za mokra nebo za sněžení vidí daleko, nebo za mlhy, vidí daleko líp se žlutým světlem než s modrým světlem. Za mlhy to tak asi je, za mokra já osobně to tak nemám. Ale každý máme ty oči jiný a věřím tomu, že pro někoho to může být nevýhoda
a někdo si to třeba kvůli tomu nekoupí. Druhá nevýhoda, kterou jsem našel, ty ledky, tím, že mají daleko vyšší účinnost, tak logicky z toho vyplývá, mají menší zbytkový teplo. Ten světlomet je prostě studený. A když půjdete v hnusném počasí a bude vám na světlometu ulpívat sníh, tak při halogenové žárovce ta halogenka topí často tolik, že ten sníh stíhá odstávat. U ledky budete asi pravděpodobně častěji zastavovat a ty světlomety očišťovat, protože prostě netopí. Otázka životnosti. Už jsem o tom mluvil při testu tady těch žárovek. Klasický vlákno samozřejmě do terénu není úplně nejvhodnější, protože se uklepe. Pokud máte nějaký takovýhle vytuněný, silnější žárovky, které svítí víc, tak velmi pravděpodobně i odejdou dřív. Mě teda vydrželi ten rok bez problému, teď jsem je z toho vyndal a pořád jsou dobrý, ale obecně slýchám od lidí, vím o tom, že praskají. Ledky prostě nepraskají. Ledky mají životnost kolem 30 000 hodin. Když si to spočítáte, když budete jezdit po silnici a ujedete v průměru 50 km za hodinu, tak 30 000 hodin, to je hodně kilometrů, než ta ledka praskne. No a pak je tady ještě otázka legality. Ano, tady ty ledkové náhražky žárovek nejsou legální pro použití na pozemních komunikacích. Správně byste s tím neměli jezdit na silnici. Pro nás offroadáky to samozřejmě není až takový problém, jak jste viděli, je velmi snadný a rychlý je prohodit, takže já budu jezdit s vláknovými žárovkami po silnici a vždycky, když se jdu ze silnice, tak si to přehodím. Každopádně, proč o tom vlastně mluvím? Osram totiž začal tyhle ty svoje ledkové náhražky žárovek postupně homologovat. Zatím jsou na úplném začátku. H7 jsou homologované asi pro 7 vozidel. Ta homologace je platná jenom v Německu, nás se to netýká. Tyhle ty H4 zatím nejsou homologované pro žádné vozidlo. Ale proč o tom mluvím? Mně to jasně ukazuje, že ta homologace je ve většině případů jenom formalita. Myslím si, že když ta žárovka prošla certifikací ve 7 nebo 8 různých vozidlech, tak asi bude velmi dobře fungovat i v těch ostatních. To, že na to ten papír není, já osobně považuji za formalitku. Takže Osram LED Driving HL LED High and Low Beam Lamp doporučuji. Jako, jo, nechám si je. Ty kráso! Ty žárovky mají 5letou záruku. To jsem si ani nevšiml. 5 let záruka. Co řešíte? Jako, jo? Děkuji, že jste koukali až do konce. Doufám, že se vám tady ten test líbil. Pokud ano, dejte odběr, dejte like, pokud ne, dejte taky odběr, dejte like. Sledujte další díly Off Touru a my se těšíme zase příště, zase z nějakého vejletu. Tak ahoj.